Ty vole, když tam jel na ten kanál, tak dobrý. Tak jeď znova. Jelo to samo pěkně, ty vole. Krátilo se to staví na zadní, jo. Tak jeď znova. Co na jedničku, nebo nebo? Na jedničku. Tak já ji mám dlouhou, já mám dlouhý přehod, až přehodím kolečko, tak... Máš malý, 16? 16, ty máš 13, vole. Já vím, si dělám prdol. Okay. Můžu mi malou rozetu. Jsem rychle na jim cigára, ty vole. Ještě jednou, pak si hráš. Helej. Cigáro. Za chvíli, přijde opět.